Dobré ráno. My jsme na cestě do Kodaně, do kodaňských zoo, z čehož já jsem naprosto unešená. A teď se strašně držím, abych vám neřekla, co tam je za takový ten největší tahák, takový ten největší, to hlavní zvíře. My ho v Praze nemáme ho nikde v Česku. To jsou dánské draky, tam jsem. No. Takže se těšte na draka. A my jsme se říkali, že to bude takový jako zábavnější, protože auto umí vzít každý, že jo? Ale my pojedeme lodí do Dánska a potom pojedeme vlakem do Kodaně a tam už se tak jako dokodrcáme, aby jsme viděli trošku i to město. I když ona je ta zoo jenom 4 km od hlavního nádraží, takže asi toho jako až tak moc neuvidíme. Ale my chceme dneska vidět hlavně tu zoo a ne Kodaň, to třeba jindy. Ale jako co vám řeknu, teď jsme čekali, než začne naloďování, tak jsem se koukala na stránky a vstupný, prosím vás, za osobu stojí 195 korun dánských, což je strašná raketa. Tady si ukážte, nebo představte, jaký to třeba pro Dány. Extrémně v Česku levný. Když vstup v Česku stojí kolik? 150, 200? Pro dospělýho jsme platili? Asi 200. Asi 200. Tak si to vidělte, 3,3 a toto stojí Dána. A pro nás je to super drahý, takže vstup do toho, prosím vás. Na osobu stojí 650 korun českých. Yeah! Ale my teda už se naloďujeme a já vám to ukázat. Já jsem z toho extrémně nadšená, jak asi můžete vidět. Už teda sedíme, čekáme, až vyplujeme. A chtěla jsem vám něco říct, a úplně mi vypadlo co. Že jo. Ve Švédsku. To taky. A druhá věc, že to je poprvé, co budu v nějaký jiný zoo než v Česku, v nějakým jiném státu. Takže se fakt mega těším. Ještě bych chtěla hrozně do zoo, co je v Londýně. Londýn je můj velký sen, srdcovka, že jsem tam nebyla, strašně bych se tam chtěla podívat. Podívejte, jak jsme vybavený. To je krása. Vodičku pěkně, svačinku. Ještě něco. Jo, jsem ještě jahodku. Tak, na zdraví, Kaldiš. My jsme na nádraží v Helsingoru. Je krásný počasí. Jinak jo, já jsem měla dneska, jsem se malovala a měla jsem prostě pocit, že si sebou mám vzít cash. Nevěděla jsem proč, protože tady se nikdy cashem neplatí, ale měla jsem takový pocit. No a nakonec jsme samozřejmě nestíhali. Já jsem byla trošku ve spěchu, ve stresu a nevzala jsem si ty peníze žádný. A teďkon jsem si potřebovala odskočit a tady jsou ty toalety placený. A já prostě nerada platím za toalety. Za prvé je to primární potřeba, myslím si, že by to mělo být zadarmo. Tak jako voda všude, což třeba ve Švédsku je a je to super, voda zadarmo ve restauracích, v kavárnách. No a bylo to jako docela drahý, to jsem si říkala, že ne, že si dojdu ve vlaku. Otočila jsem se, že teda půjdu. A najednou přišla slečna uklízečka a otevřela mi nějakým mým kódem. A já jsem v ten moment, kdy ona přicházela, tak mě seplo v hlavě, proč jsem měla pocit, že si mám si ten cash. A tady jakoby mi nejde o ty peníze. Jde mi o ten princip, že udělala gesto a za to bych jí ty peníze bývala dala, protože chápete, no. Tak teď mě úplně mrzí, že ten cash nemám, no. Poslouchejme svoji intuici, radí nám dobře, i když mnohdy nevíme, co se nám snaží říct. Teď jsme v takovémhle vlaku, trošku jináčí kafe než to, ve kterém jsme byli předtím. A jak vidíte, všude jsou ty grafity, úplně všude. A Kalda říkal, že je to tady v Dánsku docela jako populární. Pardon za ty prsty. A že s tím dřív docela měli problémy. Veď, Kalda? Ty grafity? No. A je to teda pravda, že i v tom vlaku to furt je a vypadá to... No, vypadá to hrozně. Už jsme skoro tam!
Oh, podívejte. Down there? No, it's right here. Thank you. Tak si představte, teď nám paní řekla, že se tady před 2 týdnama narodilo žirafí miminko. Takže jdeme za žirafama vidět miminko. Tak, první dojmy ze zoo, záchody, samozřejmě záchody, vždycky záchod. Výborný, mají oddělený pánský, ženský, potom mají jednu toaletu pro muže i pro dámy, mají speciální místnost pro miminka, například, mi to přijde super, to je super, že jo? Ještě mají pro kočky, psy, les. Tak my jdeme za zvířatama. Girafy taky mají vysoké na záchodě, no. Každý se tady dejde v pohodlí. A teda musím vám říct, že zatím se mi tady moc líbí. Takhle na vyhlídku. Kaldínko, máme plán. Ten dinozor se hejbe tam nahoře. No jo, odbírá pusínku. Malý, rychlý pohled do celé zoo. Počkej, a teď už se... Teď my už... jsme tady. No. A, ono se, a tady byla ten ulice, já jsem už chodil. No. A tady je druhá strana. Cože? To je zajímavé. No tak jo, super. Jo, to je pod země, tady je pod ulicem. No, tak jdeme na to. Já... Máme trochu hladíka. Ano, jaký šok. No, udělej trochu, zatačte kameru a udělejte zoom. Bože, moje nejoblíbenější zvíř, mě to nezajímá to jídlo. O můj bože, tak tady normálně, jestli jste mi někdo psal u minulého videa, že jsem jako dítě, tak nekoukejte na tohle video, protože to bude to akorát nasraný. Ty jsou nádherný. Takže tady máme lvy. Je, to je super, že tady mají takhle ten kamen. To je úplně jak Lion King. Hele, tamhle se můžeme dojít podívat, a ti vidíme líp. Hele, koukejte, tam je velbloud. Oh, ježiš, tady je to krásný. Tady jsi šlo toho blízko, ty jsi. To je nádherný. Kaldo, tak musíme do Plzně, do zoo. Tam taky jsi hodně blízko lvům. Já bych si je tak pomazlila. No, takové trochu větší jak syně. No právě, a blondětější. To jsou fakt taky krásný zvířata. Všechny ceny, co vidíte, si vynásobte krát 3,3, jestli vás zajímá, kolik co stojí. Přepočtu na naše. A my už jsme u velbloudů. A vem super, jak to víš, že jo? Podívejte, vzali jsme tenhle ten. Vůbec nevím, co to je, ale vypadá to dobře, takže to zkusíme. A Kaldulka samozřejmě, koho to překvapí, párek v rohlíku. Podívejte, teď jsme u ledních medvídků. A kolik se k ním dostane, Kaldulko? A podívejte, už tady mají manžela. Jo, podívej. I'll
No jasně, lehnout se, co jinýho. A já jsem si říkala, jak moc cítím smažený jídlo. Ale normálně, co vám musím říct, mám na to fakt chuť. A je smažený ryba. No a já bych to ochutnala, tak se koukneme, co mají ještě dál. A když tak se vrátíme a něco si dáme. Podívejte, opičky. Opičky, opičky. Jak jsi se sedl. Aha. Ale ještě ta dítka. No. My jsme letěli už o prdelku. Je, podívejte, co tady mají. Kdybych vlogovala už v době, kolik let zpátky, tak tohle jsme se dali se Šaníčkem v Madridu. Tyjo, já bych se tak chtěla vrátit do Španělska, chtěla bych do Barcelony. A thank you. Naputujeme tady víc než na Španělsku. No. Tady by se zastavil můj taťka a koukal by na ně. Ty má rád. Ale jak jsou rozplácnutý. No. No. Ten tam nahoře, jak tam papa. No, jak kouká na něj, nekuš mi tady. No, správně, to víze jo. No, to víze jo. Tahle zoo je naprosto perfektní pro rodiny. Protože všude máte nějaký místa, kam si můžete s těma dětma sednout, kam si můžete zalézt, třeba tady. Úplně v klidu si myslím, že může maminka nakojit děti, aniž by jí někdo očumoval, nebo se cítila nějak jako nepříjemně. Krásný, opravdu krásný. Ještě to počasí, jak nám vyšlo. Perfekto. Spousta stánků s sídlem. Obrovská možnost výběru od asijské kuchyně přes mexickou. Klasicky smažené věci, saláty, sladké věci. Wow. Teď se blížíme, to zvířátko teď neuvidíte, takže vám budu dávat nápovědu. A teď se blížíme k tomu Tahoeinovi, celý zoo. Já vám jenom takhle chci ukázat, jak to tady vypadá. Je to tady krásný, opravdu krásná, nádherná zoo. A my jdeme za tím zvířátkem. A jsme u ní. Podívejte, koho tady mají. Tady mají pandičky. Já absolutně nemám slov. No fakt, co si v očích a to je... No.
nevíte, jestli má zjist první chodák. Víš, ten bambus, bambus je život. Tak meníčko nás vůbec neoslovilo. Ač jsem se bála cen, tak ceny nebyly tak špatný, musím říct, ale nic nás neoslovilo. Teda u tohohle toho stolečku nás vidím hned. A jsem na to jenom chtěla takhle ukázat, že to je opravdu asi fakt zajímavý dnešní zážitek. Takhle obědvat s pandou vedle pandy, zatímco ona louská ten bambus a vy máte něco svýho. Hele, koně tady doprava. Tohle jsem vám chtěla ukázat, mě tady teda holčičku a chlapečka. A 700 kg bambusu týdně, 40 kg denně, každý medvídek sní 40 kg bambusu denně, 16 hodin papaj, 8 hodin spinkaj, 99% jejich stravy tvoří právě bambus, potom teda tady máme babíky, tady uklizeno a teda 20 kg, to je jako, to je solidní. No tak tady máme kalaušek, tady leniošek. No. To je pravda, no. A já bych zaměnil toho proti tenso. No já mám ráda spinkání, no, už se moc těším, až budu maminka. A tady teda takhle ještě k tomu je obrázek. A ještě mám krásný počasí. Krásný! A opravdu je ta lezo moc povedená, krásně udělaná. Podívejte. Koukám! To je hezký. Podívejte. Já mám úplně chodí ho chytit za vocas. A jakože ne hezky, ale jako teda ne hezky, je hezky. No, to je super zo, takhle se nikdy nebude. Já taky ne. O bože. A tohle mám, přátelé, bez jakéhokoliv přiblížení. Podívejte. No ty jsi šmudlánek. Jak jsi tam chodila? Já bych tam klidně ten krok udělala, no. Asi by mě hodně rychle vyvedly. Tamhle jsme stáli, tady ty jste viděli. A teď jsme takhle prošli sem. A jsme u nich. Dobrý den. To jsou čumáčci. Jsme jako Austrálie teď. Jo. No, to by nám asi byl trošku větší hec. Ok, ty se ahoj. Ahoj, ty se jdeš pomazlit. No hned bych ho pochovala. Tak, tohle bude dneska náš super fancy oběd. Já se nemůžu dočkat. A je to moje fish and chips. A Káďulka je někde tady. Pro jídlo, tam koukala, že to, že ještě nemá vybráno. Nebo nevím, nebo čeká. Čekáš nebo ještě nemáš vybráno? To je, že někam šla, nebo šel. Jo, protože Kalda chtěl tady to burrito. Burrito nebo kurito? Burrito. Burrito. A tam někdo je, ne? Jo, ale on neumí to burrito, on dělá půjde na... Jo. No tak jedu na místečko nějaký. To je hluboký, veď? Tady mají výběh lachtánci. Kde pak je máme? Podívejte, vidíte ho tady? Tamhle je, vidíš, Kaďulka? Jo, tady. A tady to pro dnešek ukončíme, ale nebojte, půjdete s náma i za dalšíma zvířatama v týhle zoo a to bude v příštím videu. Já vám prozatím děkuju, že jste s náma absolvovali tuhle část výletu. Napište mi, co se vám líbilo nejvíc, nebo jaký zvířátko a celkově, co říkáte na tuhletu kodaňskou zoo. Dejte si odběr, dejte like tomuhle videu, protože mi to udělá velkou radost. A jak říkám, budu se na vás moc těšit příště. Ahoj! You've been calling, hitting on my line, babe. 이제 니들어 하기 싫어져.
thinking about you.